asi začneme. Myslím, že všichni, kdo chtějí přijít na tuto přednášku, už jsou tady. Takže bych ráda přivítala našeho dnešního hosta. Je to paní profesorka Jana Hofmanová. Myslím, že jsme na tuto tématu nemohli pozvat nikoho povolanějšího než ona, protože v ní máme to sousloví mluvená řeč. Teď jsem začala úplně jinak, než jsem chtěla, ale tím jsem upozornila na to, že paní profesorka Hofmanová se ve velice širokém kontextu zkoumání textu, komunikace a tak dále věnuje ve velké míře taky mluvenému jazyku, mluvené češtině. Paní profesorka Hofmanová působí dlouhá desetiletí ústavu pro jazyk český. Dnes se to oddělení jmenuje oddělení stylistiky a sociolingvistiky, je to tak stále, ale také vyučovala dlouho na Filozofické fakultě v Praze na ústavu translatologie. A pokud jsou mezi vámi bohemisté, tak určitě znáte její knihy a články, protože kdo se kdy zabýval, a to i studijně, i v nějaké opravdu už odborné práci, textem, komunikací, mluveností, tak její práce nemohl a nemůže opomenout. V poslední době vyšly velké takové syntetizující knihy autorského kolektivu, jehož je profesorka Hofmanová vedoucí, nebo tam má nějaké významné místo. A já bych připomněla Syntax mluvené češtiny z roku 2019, Stylistiku mluvené a psané češtiny z roku 2016. Vidíte, že i v té stylistice, takové tlusté, krásné knize, je zdůrazněna ta mluvenost, že je to stylistika mluvené a psané češtiny. A myslím, že právě s výzkumy profesorky Hofmanové, profesorky Millerové, třeba začalo se u nás víc věnovat pozornosti té mluvenosti. A právě v té stylistice mluvené a psané češtiny je také kapitola o stylu uměleckého textu a o tom, jak vypadá styl současné české literatury, poezie, prózy i dramatu. A autorkou té kapitoly je právě profesorka Hofmanová, protože už vlastně od svého vstupu do odborného života, už od studií, se věnuje velmi ráda uměleckému textu. Zpočátku to byl Karel Čapek a teď je to všechno možné, co si dovedete představit a něco z té své kuchyně nám dnes paní profesorka Hofmanová představí. Takže ráda dávám slovo. Vážení přítomní, já moc děkuji za pozvání a moc děkuji za uvedení, ale musím se přiznat, že jsem poněkud na rozpacích, protože Šrámková Sobotka pro mě představuje něco takového nesmírně ušlechtilého, kultivovaného, v krásné češtině. A jak zám okamžiku vidíte, tak to, co tady budu dnes předvádět, jak mluví postavy v současných českých literárních textech, tak většinou nebude příliš kultivované ani příliš ušlechtilé, ale musíme se asi do toho tématu pustit. Možná se to sem příliš nehodí, předem se za to omlouvám. Tak. Já bych jenom úvodem řekla, že v českém prostředí dlouho převládalo přesvědčení, že umělecká literatura má být založena převážně na spisovné češtině, no a prostředky nespisovné, spojené převážně s mluvenými projevy, pronikají do české literatury tak od začátku, od prvních desetiletí 20. století. A střídavě jsou to spíše lokální dialekty nářečí, anebo postupně pak čím dál tím více se prosazuje třeba obecná čeština.
co tady budeme nebo co tady můžeme sledovat, tak prózu, poezii nebo drama, tak asi nejvíce se budu věnovat proze. Doufám, že v závěru zbyde čas zmínit se aspoň i o poezii a dramatu. Musíme sledovat nebo připomínat různé varianty češtiny, různé útvary, to znamená obecná čeština, nářečí, případně slangy, sociolekty. No a samozřejmě se budeme střídavě věnovat prostředkům jednotlivých jazykových rovin, hláskosloví, tvarosloví, syntaxi, slovní zásobě. Tady bych chtěla rovnou připomenout, že si netroufám, asi nejen já, v oblasti slovní zásoby rozlišovat, co patří, které výrazy patří do obecné nebo dokonce hovorové češtiny, co patří spíše do slangu, co jsou výrazy vyloženě expresivní. Je velmi těžké to rozlišovat a myslím, že pro tento účel to asi nepotřebujeme. Co je ještě potřeba poznamenat úvodem? Když si tady budeme ukazovat v literatuře, v literárních ukázkách o různé prostředky mluvené češtiny, tak musíme mít na paměti, že to je vždycky nějaký individuální autorský výběr z těch typických znaků mluvené češtiny. Víme dobře, že v mluveném projevu se dopouštíme různých přeřeknutí, takových těch váhavých zvuků, zbytečně se opakujeme, to uspořádání mluveného projevu je takové značně chaotické a samozřejmě není možné, aby to v literatuře ti autoři beletristé úplně bez zbytku imitovali. Jo, nemůže to být nějaká naturalistická nápodoba, ale musíme mít na paměti, že vždycky si z těch znaků mluvené češtiny nějak vybírají. No a třetí asi poznámka úvodem, asi vás bude zajímat, kteří autoři tady budou zastoupeni, bude jich to hodně a budou to literární texty vydané zhruba v posledních 10 letech nebo tak po roce 2010, takže doufám, že to bude do jisté míry aktuální obrázek mluvené češtiny v současné české literatuře. Tak. Začneme asi prózou a obecnou češtinou, jenom bych připomněla možná, že tady zbytečné, takže velmi rychle hlavní rysy obecné češtiny, které se různě v těch textech objevují, takže frekventované koncovky substantiv a adjektiv, pěkné žlupy, holky s pěknýma holkama, ej a i v základech slov, vítat, týden, redukce v zakončení některých slovesných tvarů, dělají, jeden, řek, tvar písmen, změny kvantity samohlásek, ať už je to krácení, nevím, s tím novým, anebo naopak dloužení vzádu, dveře. Protetické V, o kterém se v poslední době hodně diskutuje, nakolik už ustupuje z obecné češtiny, ale uvidíte na těch ukázkách, že je zastoupeno hojně. Potom zápis některých slov v souladu s tím, jak ty souhláskové skupiny třeba zjednodušujeme při běžné výslovnosti, to znamená sem, seš, to je teda výslovnost spisovná, ale i když nějaký, který přijde a podle výslovnosti to pak máme i zapsáno. No a třeba výraz spray jako signál reprodukce řeči a téhle té spisovné podobě. Pokud jde o syntax mluvené češtiny, tak zase se nám ukáže, že syntaktické jednotky mají takové neurčité hranice a jsou tam tak všelijak volně přiřazovány, nastavovány za sebou. Nepřehledné vkládání různých vsuvek a připojování neustálých dodatků, to všechno k syntaxi mluvené češtiny patří. Často se opravujeme, opakujeme. Někdy jsou ty konstrukce takové redukované, eliptické, fragmentární. Řeč je prokládána zájmeny, která nejsou příliš funkční, taková ta pseudoukazovací nebo neurčitá zájmena, nějakej ten takovej. Co je velmi časté, a to uvidíme, jsou takové ty redukované, nepřízvučné, jednoslabičné začátky výpovědí anebo dialogických replik. Si vymýšlí, ti dík by mě zajímalo. Můžeme si to vykládat dvěma způsoby, buď jako slovosledné převrácení, že tam máme si vymýšlí, místo vymýšlí si, nebo si to můžeme vykládat jako elipsu, on si vymýšlí. Jedna to asi tady taky nezáleží, které to řešení je pravděpodobnější, ale prostě tyhle typy začátků si vymýšlí, by mě zajímalo,
jsou velmi časté mluvené řeči a jsou až ku podivu časté i v těch uměleckých textech. Některé typické konstrukce má kontaktové prostředky. Dnes se tomu často říká diskurzní markry, takové to typické jo, ne, no, teda, hele, jako velmi časté výrazy mluvené v projevu a výrazy, které mají někdy vyloženě podobu takových těch vycpávek, výplňkových výrazů, prostě fakt, jakože současné řeči velmi rozšířené a podobně. Tak a teď už ke konkrétním autorům, jak se říká, začínáme prózou, zastoupením obecné češtiny. Velmi výrazně je zastoupená třeba v textech Emila Hakla. Tady máme ukázku z jeho Hovězích kostek. Zařadila jsem tuhleto ukázku proto, že je tam hodně zastoupená obecná čeština, ale zároveň je řeč o takové docela intelektuálním tématu, což někdy takovýhle rozpor nastává. Takže dnes vzal tyhle informace od svýho strajdy, dělal na vývoji vysokotlakých turbín, má to od svých kolegů, od svých polských protějšků, z interních odborných analýz a tak dále. Takže vidíte, že jsou tam ty typické koncovky svýho strajdy, svých kolegů, od svých polských protějšků a podobně. Vidíte, že tam je tam hodně zastoupeno toto řadické V, a to nejenom v takových těch velmi častých výrazech jako vod nebo go, ale třeba i to odborných analýz, jo, že bychom to možná nečekali. A pak jsem tam ještě vyznačila dva výrazy, které patří už do oblasti slovní zásoby, výzkuma, to znamená slangová podoba toho výrazu, a průsep, tak tím začínáme. To, že se tady budou vyskytovat dvojné vulgarizmy, za to jsem se právě chtěla předem omluvit. Tak, takže to je ukázka z Emila Hakla, Ondřej Horát a Dvořiště, kterou zavedená před necelými 10 lety. Tam je možná té obecné češtiny ještě víc, takže zase jediné, co umím, je být v hospodě. Kdybych se aspoň, když mám volno, uměla od toho odstřihnout a nechat se obsluhovat, ale mě je vždycky blbý ty pinkly obtěžovat, tak jim všechno odpustím a z toho nic nic nechci, než udělají o svý vůli. Takže zase koncovky, o tom ani nemusím mluvit, protetické V, zase vidíte, že na maximum a taková ta nápodoba výslovnosti, zjednodušování slováckových skupin, to znamená kdyby, místo když. A i ta redukce slovesných koncovek, než udělají o svý vůli. Tady bych ještě zmínila, můžu mluvit o spoustě dalších prozaiků. U Jiřího Hájíčka máme selský balko, to znamená ta smyslná koncovka dokonce v názvu románu. A není to u tohoto autora ojedinělé, vesnický román, název povídky, zase teda podobné zastoupení té koncovky obecné češtiny. Teď bych se ještě zmínila o zajímavém textu z poslední doby. Jistě znáte jméno autora Jaroslava Rudiše. Je to autor českého původu, ale dnes žijící, myslím, převážně v Německu a nesporně je to česko-německý autor bilingvní. A jeho poslední, myslím, velmi úspěšná próza Winterbergova poslední cesta, vydaná v roce 2021, se vyznačuje tím, že Rudiš tentokrát napsal svůj román německy a byl přeložen následně do češtiny a nepřeložil si ho sám, ale je to dílo překladatelky jménem Michaela Škultéty. A tam nastal takový zajímavý jev, že ten překlad je téměř doslovný, asi se to překládalo dobře, když to přece napsal český autor, byť německy, takže ten překlad je velmi věrný. Ale jedné věci věrný není, a to, že tam jsou dva hlavní hrdinové, dvě hlavní postavy, mužské, ta starší Winterberg, tak tam je používána v překladu spisovná čeština, ale u té mladší překladatelka asi právem u Jana Krause, u té mladší mužské postavy, sáhla k tomu, že jeho vyjadřování, ať už je to forma, nebo ať už jsou to dialogy, že jeho vyjadřování je v obecné češtině.
což teda v němčině nemá paralelu a v němčině jsou i tam většinou výrazy spisovné. Takže tady vidíte ukázku Jan Kraus a ich forma, jeho vyprávění, nebe se zatáhlo a šeročerní mraky nad náma ležely jako dlouhý něžný mořský vlny. V Vilagonu jsme seděli my a čtyři unavení důchodci s turistickýma holema a batohama. Takže takto je přeložen vlastně spisovní německý text do češtiny a je tam zvolená obecná čeština. A dochází tam k takovým zajímavým kontrastům, kolizím v dialogu těch dvou postav, kdy ta starší postava Winterberg mluví spisovně, zatímco autory repliky jsou tedy převedeny do obecné češtiny. Takže Winterberg, a bude to krásné, vidí pane Krauzi. A Kraus, ano, to bude krásné. A nebo v opačném pořadí, Kraus, ty jsou stejný, a Winterberg, ano, ty jsou stejné. Když to v originále se vždycky jenom opakuje das Mädchen nebo diesen Greif, ale v té češtině je to tedy takové rozrůzněné. Tak, ještě jsem chtěla ukázat pár těch redukovaných začátků, jak jsem o nich před chvilkou mluvila, z různých prozaiků, používají to skoro všichni, uvidíme, že i dramatici a podobně. Takže jste v životě neviděli Kongo, u Hájíčka, u Hudiše, sypiš, jsem si tě nevšim, jsi byla na nákupech, ti ji tady nechám, bys se do mě zamilovala, bys nám tam chyběla, ti hrabe nebo co, a u dalších autorů, my jako jedno, u Ivana Lansmana, my už nelej, to jsem tu neviděl. Takže tohle je skutečně velmi frekventovaný je. Ještě jsem ten jev chtěla dokumentovat celým dialogem, zase s prozy Edela Hakla, tentokrát z prozy Skutečná událost. Já se těším, až vypadnu, jakože se tak těšíš, když ses natěšil. Já bych třeba nechtěl spoustu věcí všichni, o co si tě, třeba kamarádu, si tam najdu jiný konexe, není jistý, je, já bych nejel. Jak to můžeš říct, bych si tě mohla vážit, kdy jsi byl idiot, kdyby svůj mít. Takže vidíte, že tohle je opravdu zastoupeno na pořád. Tak. Ke slovní zásobě, tady se toho dalo vymírat opravdu hodně, tak hlavně z těch autorů, o kterých jsem už mluvila, Hakl, Horák, případně Petr Šaba, tak jednak takové ty slangové výrazy vznikly většinou nějakou redukcí na nádru, místo na nádraží, háku, alčák, nočka a podobně. Potom tam máme taková ta oslovení, tak myslím, že u oslovení vole nebo ty vole se nemusí zdržovat. Je to, jak víte, nesmírně časté a bylo tomu už věnováno spousta i odborných výkladů, interpretací, jestli je to vůbec ještě oslovení, nebo jestli je to už taková mechanicky používaná částice a podobně. A oslovení tam uvidíme ještě daleko víc, tady máme ty vado nebo ty brďo. Uvidíme potom, že se vyskytuje třeba i oslovení, já nevím, borče nebo bejku a ještě další. A vlastně k té mluvené vrstvě, myslím, aspoň v některých případech patří třeba i germanismy, to je taková vrstva starší, a současná, nejsoučasnější samozřejmě anglicizmy. Tak u Hakla je to docela hodně hodné zastoupení germanismu, tady některé vidíte, ksicht, sichr, nébly, imrvére, vidíme lauter pendre, tak pro mě jsou to ještě výrazy naprosto živé, spoustu těch germanismů používala moje matka babička, a možná, že pro současné nejmladší generace už ty germanismy živé nebo srozumitelné nebudou určitě s úzou vystupují. Tak. Proza Rodišova, konec parku Helsinka, to je starší proza. Tam je ta slovní zásoba velmi rozrůzněná, zejména zásluhou dvou tentokrát ženských postav, Nancy a Eva. Nancy pochází z německé rodiny z Jeseníku, což se odráží v lexikálním skladu jejich těch promluv, protože je tam užíváno expresivní výrazivo, vulgární výrazivo a je přitom silně poznamenáno jejím českým českým bilingvismem.
takže tam běžně jsou používány výrazy jako angst nebo grubudr, ale taky taková pěkná hybridní podoba dvojgrubudr, protože ten bratr je dvojče, jsou dvojčata, takže bratr je dvojgrubudr. A výrazy němčiny oma, opa, opa, šlico, ganz egal, bír, a místo z jeseníku zkrácená podoba z jesu. Děti svých kamarádek, malé děti svých kamarádek označuje si jako fazole, škeble, treska nebo klíště. A ta další postava, Eva, tak to je, jak sama o sobě říká, levicová ekoterroristka. A má takovou výraznou nenávist k tomu současnému takovému konzumnímu životnímu stylu, což uvidíme i u dalších autorů, a to tím je ta mluvená čeština je velmi ovlivněna. Takže ona nenávidí takové ty současné konzumním životním stylem žijící lidi a vtěluje se do výrazů, jakože je považuje za vydesignovaný, jakože milý, jakože vnímavý, jakože chytrý. Přidávají výrazy jako biobrkev, biochleba, elegantní kočárkový biomámy na biomateřství, bionětičky, nebo barvínový TV, moderátorky s umělým a pozem. Prostě zesměšňuje takové ty symptomy toho současného života. No a je to postava, která jednak mluví nespisovně samozřejmě a jednak užívá četné anglicizmy, v tomhle případě je to teda mladá hrdinka, takže výrazy z angličtiny čekujou, enemy, nepřítel number one, excited, dreamujou, runuješ, mami, fashion, samozřejmě, cool, big love, easy, a nebo i takové ty citátové výrazy spojené s tím punkovým životním stylem jako no future, punks not dead a podobně. Tatáč. Takže to by bylo v této proze Rudišově. Tady ještě, abych nezapomněla na frazévy, protože frazévy jsou někdy velmi příznačným výkladem právě té mluvené češtiny, tak tady bych to podobně zase třeba ukázala na té Winterbergově poslední cestě. Ta postava, o které už jsem mluvila, Jan Kraus, jeho expresivní pracování. A je to zase srovnatelné v němčině i v tom českém překladu. Jsou tam jenom rozdíly v určitých detailech. Tak tady ta první ukázka, tam se vyznačila frazem v němčině Leckmich am Arsch. A do češtiny je to přeloženo v jednom případě jako Polib mi šos, ty magové, ale v druhém případě, v té druhé ukázce, už jako Polib mi prde, takže to je ten překlad, může být i různý u tohoto frazému. A pak je tam ještě v té druhé ukázce ten německý frazém Du hast keine Ahnung. A asi víme, že v češtině se to mít Ahnung, nemít Ahnung, nemáš ani Ahnung, to se tenkrát stalo, že v češtině se tohle toho vyskytuje, to frazé je docela běžný. No a to jsme se vlastně dostali k tomu, že ta slovní zásoba je tady někdy tak ostodivně namíchána, protože ty postavy se tedy vyjadřují nespisovně, stylizace spontánní mluvené češtiny tady zachází velmi daleko, ale na druhé straně ty postavy někdy jsou to intelektuálové, takže využívají zároveň některé i velmi intelektuální výrazivo, odborné výrazy, i když třeba ve slangové podobě. No a k tomu přistupuje, jako už to bylo u té Evy s těmi biomámami a biodětičkami a biodětví, tak k tomu přistupuje i u dalších autorů vrstva takových módních výrazů, které s tím způsobem stělesňují životní styl současné společnosti. A ti velkosté, nebo teda tam, kde to chtěl mít do úzkých postav, tak užívají tyhle módní výrazy spíš tak posměšně, ironicky, kriticky. A k těm módním slovům patří právě velmi často anglicizmy. Takže takovéhle to namíchání slovní zásoby nebo lexikální rozpolcení lze docela dobře ukázat na další autorce, známé autorce, kterou je Petra Hůlová. Její proza Macocha z roku 2013. Tak, tam máme jednak nespisovné výrazy nejrůznějšího původu, jako tady to porychtovat, vycmrudat, mám eifr, čurves, dirval. Potom zase i ty frazémy, tady máme aspoň takové
Slováka i v Pradě, aspoň jeden jsem uvedla. Ale frazémy jsou tam i v podobě takové autorské hry, že si tak pohrává s různými podobami těch výrazů, jak jsou různý frazémy zastoupeny. Takže jednak byla jsem pod párou, ale taky děti neměly páru. Vystřelil mi naproti akordem a na kordy už to zůstalo, jo, frazém s někým na kordy. Takže tak to je taková hra s těmi frazémy. Ale je tam právě i to intelektuální výrazivo, tam je jich forma, promlouvá tam spisovatelka, intelektuálka, hlavní postava a zároveň vypravěčka. A ona v některých případech musí i to intelektuální výrazivo objasňovat, vysvětlovat svému méně intelektuálně založenému partnerovi. Takže mu vysvětluje například výrazy jako piedestal, paradigma, asketický introvert se sklonem ke slovnímu exhibicionismu. Jo, takže je tam taková intelektuální složitá slova, ale ve směsici s těmi výrazy silně nespisovnými, hlubějími a podobně. No a zase velice silná vrstva takových těch módních výrazů, jak jsem říkala, užívaných při ironizaci konzumního životního stylu, no a mezi nimi asi převládají přelínky z angličtiny. Takže tady máme know-how, deadline, trendmaker, team building, fuzující firmy, motion design, webstránky, face, softwarové vývojářství a podobně. Takže tolik ta lexikální smyslice Petry Hulové. Teď bych přešla k nářečí, od obecné češtiny k nářečí. Zase si to můžeme ukázat na řadě zajímavých autorů. Už zmíněni autoři Hájíček, Horák jsou spojeni především s jihočeským regionem a tomu odpovídá asi to zastoupení takové té univerzální koncovky přivlastňovacích přídavných jmen, což je teda původně spojený s takovou tou jihozápadočeskou nářeční podskupinou, ale myslím, že se v současné době do značné míry ujal i v obecné češtině. Takže takové to Adamova Duta, se Zdeňkovo Otcem, do Jiříkovo Údolí, nebo i v Kosmasovo Kronice, tahle ta koncovka u těch jeho Čechů, potom samozřejmě do Budějc, Budějcích a taky asi příznačné paní Procházku, místo Procházková, Jana Homolu, místo Homolová. Ale zajímavější samozřejmě, pokud jde o zastoupení nářečí v proze, zajímavější jsou autoři horaští, takže teď bych se jim chviličku věnovala. Je Antonín Bajaja a jeho zajímavá valerická proza Zvlčení z roku 2013. Tam je několik hlavních postav, ty se střídavě stávají i vypravěči a využívají přitom odlišné kódy. Postava, která se jmenuje Jitka, tak to je nositelka obecné češtiny, takže používá podoby jako pestalováku nebo v Masní ulici, jo, ty typické koncovky. No ale tak jsou tam postavy jako Jadviga, která používá z části polštinu, a mimo to ona a zejména další postava Ester Patáková užívají ten valašský dialekt. Takže tady máme řadu výrazů, některé jsou možná typické nejenom zrovna pro to Valašsko, ale jsou rozšířené na větší oblasti Moravy. Takže výrazy je jako tož, pálené, místo pálenka, doktor, cérečka, aj, enom, hen, této, oktáj, koncovky, tej, zubatej, vitaj, tu, chcou, semnu, štampru, mosíja, nařečňuju a bylo by možno toho uvádět hodně. Ještě ale uvedl v Bajajově prózy jeden velmi pěkný, myslím, dialog a je jich tam víc, kde je to vlastně zase vnitáno, protože některé z Bajajových postav, jako Helena a Ferda, se pohybují mezi českým a moravským regionem. A pocházejí z Moravy a žijou už dlouho v Praze. A tyhle ty postavy dokážou s šechtovným záměrem i oba kódy mísit. Takže používají v kontextu těch nářečních hovorů takovou tu pražskou dikci,
anebo mluví jako česko-moravsky, dá se říct. Tak tady máme ukázku, je to výrazy spojené s tím valašským regionem, jsem vyznačila v žlutě, je ty spojené s obecnou češtinou šedě. Takže kde jste tak dlouho potulovali, valašský výraz, já už si dávno po snídani. Ovce mám napasený, takže zase je teda koncovka obecné češtiny, králíky pokluděné, Valašsko, včil rovněž, vymýšlím v oběd, tak tady vidíte i to fonetické V, čili zase obecná čeština, takhle se to pořád střídá, šnitlik, šnitlík, tak to myslím, že bychom v nějakých podobách našli i v obecné češtině, i v nářečí, a pak se ještě plnění papriky. A Jitka, říkala jsem, že ta je nositelkou obecné češtiny, tak ta říká, co blázníš, není ani půl desátý. A Ferda, tak ten to zase už ironicky míchá, ona neblázní, ona chce jenom odčinit, čili protetické V, že se včera opila. Ale tady máme už i to sa opila, ráno jsme ju nemohli vytáhnout z telechu. Takže vidíte, jak je to tady promíchané. Dialekt oblasti ostravské nebo lašské může být zastoupen třeba Ivanem Lanzmanem a jeho smetanovou revolucí, taky vyšla před necelými 10 lety. A je tady jedna řada výrazů, které právě nejsou vázány, třeba jenom na ten lašský region, jako ty výrazy suh, cu, enom, nebo někde máme enem, aji, bo, včil, nebo včile. Pak takové ty podoby jako statu, nebo su, je tam samozřejmě ta krátkost v tom lašském nebo severomoravském dialektu, stu servírku, naschledanu. Tak co bychom si z toho ještě vybrali, je toho hodně. Třeba pejte se, místo podívejte se, pojčám, pojčej, místo půjčím, půjč, inší, místo jiný, cigaretle, kaj spícháš, místo kam spícháš, kaj si, jaký si, místo jak si, jaký si, partiva, balit, typické moravské balit, pozdravy jako čest Bůh nebo zdaš, je zda to havířské hlavně prostředí. Zdruv místo na zdraví, tlampat, chlastat. A to, co dobře známe, příznačné třeba fajné baby. Julia místo Unie. Doufám, že nemáš AIDSa. AIDS. Ty jsi jakási fajnula, jsi jakási fajnovka. No a pak hojnosti jako vulgarismus, svině a tak dále, myslím, že je nemusím všechny předčítat. Jenom bych upozornila, to chavířské prostředí samozřejmě s nimi musíme počítat, jenom bych upozornila zase na ty regionálně velmi příznačné, jako je ten chuj, chujovina, anebo cip. Chuj, chujovina, cip. Tak. Ještě chviličku, zůstaneme u nářečí, jsou tu další příznační autoři, Petr Čichoň a jeho Slezský Lován, je to opravdu z toho prostředí Slezského nebo zase Lašského. Zase bychom tam našli četné příklady třeba na to krácení a i takové to typické zase chachal nebo fajny. A tady je to v tom jeho románu zase trošku namítáno s němčinou, s germanizmy, protože ty jeho postavy žijou zase pod pohraničním prostředí, mají německé předky a podobně, takže se tam běžně užívá i třeba Weihnachten místo Vánoce nebo Wetter místo počasí. Kateřinu Tučkovou, v poslední době tak populární autorku, nemusím představovat. Nářečí je výrazně zastoupeno v jejich žítkovských bohyních. Víte, že se to odehrává v tom popaničářském prostředí na východní Moravě. Takže zase jsem vybrala aspoň pár výrazů. Napravěčka, to je ta léčitelka. Prespanka nebo prespatá, to znamená dívku nebo mladou ženu, která jaksi byla, nebo se přišla o panenství, aniž by byla provdána.
a pak třeba ta pohodila na manželské dítě. A nekršťata, to jsou nechtěné děti, právě často ty nemanželské. Výskaně, to jsou takové lesní víly, nebo pokud tomu rozumím, spíše lesní strašidla. A vznikají z dívek, které měly šla před svatbou a náhle přišly o ženicha. Zahynul nebo nějak onemocněl, zemřel. A oni teda straší v lese, přepadávají mužské návštěvníky lesa a jako spletou si je s těmi svými zemřelými ženichy. Panovat, plitovat a renta zase výraz z němčiny, německé retin, zachránit, zachránovat. Zase ještě k prózám vydaným úplně v nedávné době. Proza Pavly Horákové, taky autorky, myslím, v současné době velmi, velmi úspěšné. Její předchozí román Teorie spolehlivosti, myslím, hlavně vzbudil velkou pozornost. A nedávno tedy vydala román Srdce Evropy. Ten je zajímavý tím, že ona tam vlastně v tom textu přeskakuje mezi dvěma časově odlehlými texty. Jednak je to vyprávění současné mladé učitelky, postava, která se jmenuje Aneška, a ta zaznamenává svoje zážitky ze studijního pobytu ve Vídni, ale to je celkem vysoká čeština, toho si nebudeme všímat. Ale to druhé textové pásmo, jak se tam ta pásma střídají, to jsou paměti prababičky Kateřiny. Ta také vzpomíná mimo jiné na svůj někdejší pobyt ve Vídni a její text se vztahuje hlavně v začátku 20. století, takže je tam vlastně 100 let rozestup mezi těmi dvěma narracemi. A ta současná vypravěčka Aneška, jak už jsem říkala, používá neutrální spisovnou češtinu, zatímco ty paměti prababičky Kateřiny, tak tam je výrazně upladněno nářečí. Protože Kateřina pocházela z moravského Slovácka, její rodná ves Kozojítky se nachází poblíž Veselí na Moravě a v jejich vzpomínkách se vyskytuje třeba množství jmen obcí situovaných na Horňácko, Dolňácko nebo do oblasti Podluží, Strážnice, Mnohovy, Zarazice, Blatnice, Kněždub a mnohé další. A to je oblast poměrně archaických dialektů, zahrnovaných obvykle do východomoravské nebo moravskoslovenské národní skupiny. Na to bychom mohli uvést z textu Pavly Horákové nebo z těch kateřinních vzpomínek řadu příkladů. Aspoň tady otázka, myslím, názorná. Fanka jich přemluvila a radši nech mě nechají ze dva dny ještě doma. Takovým pánům je lepší nic neříkat. Já jsem zatím nahlédla, lesky jsou někde ty gule. Byly a jaké omastěné a samý mák na nich. Gule jsou šleskové knedlíky. Můžeš si jich všecky zést, lesky chceš, hladí liňa mamička. Tato by udělám pečeři škvařeninu a my si vezmeme mléka. Za dva dny po nemoci jsem přišla do školy a lidé milují pan učitel se mu pěkně a vodu jsem už nemusela nosit. Já bych tady mohla na základě prací kolegyně Stanislavy Proferové, která toho nářečí popsala, bych mohla uvádět spoustu znaků toho nářečí, jakože je třeba koupit koučat místo koupit koloučet, pěsničky najíc místo písničky nejvíc, potakové šupě u samé Moravy, místo potakové šupě u samé Moravy, moja stará svině místo svině, Tomášu v cizí zemi místo Tomáši v cizí zemi, lidé za chvíli. Mohla bych tady vysvětlovat se Stanislavou Proferovou, že byla, nebyla provedena jaká přehláska, ale myslím, že na to nemáme čas. Těch jevů je spousta, učá se, místo učí se, daj, skohaj, tým žebrákom, místo žebrákům, typické možu, nemožeš, mosel, nosá, zahrkala kostěma, s těma rozkořípanýma vlasama, typické su, nejenom pro toto nářečí, já su kačák, já su inačí. Nemusela si dojela, skolik vzdala to přistokování toho siltomcového. Sa místo se, to sa zloste, utrhl sa, můžu dělat, co chcu.
specifické pravoslovní zájmen, ta, tu, stima, někde krácený, někde dloužený, nebudu se od toho zdržovat, jdu na ňu. Ale ještě bych snad uvedla ten plural úcty, ten je hodně typický. Mamička umřeli, místo umřela. Mamička umřeli, tatíček povídají, tatíček prchli a dojde z práce po večeřeli. Tak to je asi taky hodně typické. A poslední slide v tomhle nářečí. Vidíte, že Pavla Horáková si neví, na kolik je s tím regionem, ale na tom zastoupení nářečí v pamětech pro mamičky Kateřiny si dala opravdu záležet. Takže i štěstí, odpuštění, krácení jako ptáca dát, dloužení jako donesl, zanesla, pak některé podoby, které mě upoutaly jako ministranti, místo ministranti, hanba, doháveštu, nevezmu, místo nevezmu. A ty lexikální prostředky už jenom pár. Enom, čil, tož, noba, lesti, tak to zase není jenom v tomto nářečí, ale výraz jako zavazec, zase typický moralismus, chrůmala místo kulhala, plákání, osábla se místo osobila se, ohárky, okluvky, šort, nástěra, stavky, bavky, šlapa místo chodidlo, koledovice místo náledí, trnkové vůle, to jsou ty švestkové knedlíky, výraz, který mě velmi upoutal, zachtivavá. Ona za to nemůže, je taková zachtivavá, je to taková chtivá, nenasytná. Ještě chvíli zůstanu u prózy a přešla bych ke třem prózám, vydaným rovněž nedávno, v roce 2021. Je to próza Hany Janečkové Koupátka, pak Iva Hačmusa, česká autorka, ale s arabským manželem, próza Demon ze sídliště a potom ještě próza Radima Bártu, Poslední pomazlení. Všechno v roce 2021 a vybrala jsem si tyto prózy, protože v nich vystupují mladí hrdinové. Takže jak vypadá ta řeč mladých hrdinů, která je tady myslím znázorněna velmi až právě naturalisticky. Takže všechny ty prózy jsou z českého prostředí, teď už nikoli moravského. A to znamená, že všechny ty postavy, všichni ty mladí hrdinové používají obecnou češtinu. U Hany Lenečkové jsou to výrazy, jsou to do koncovky, je takovej, jako je, do svý šišatý hlavy, těma svýma prstama s velkýma kloubama, stojím a přemýšlím, musím být doma, nebo strašit vás. Démon ze sídliště, tak tam je hlavně obecná čeština velmi výrazně zastoupená, zase ty koncovky, prastarý pozůstat statky svatej, jsou nejspíš vystavený ve skleněných rachlích, mezi šutrava a vystavenýma sobama a tak dále. Tady bych ještě připomněla, kromě těch koncovek, třeba tu podobu příslovcí, jako jevila se celkově spokojenějíc, jo, místo spokojenějí druhý stupeň, jevila se spokojenějíc, nebo měli jsme se oháknout trochu normálnějíc, jo, takže i to je tady zastoupeno. A prototické ne, požral jsem se, furt se kolem ní chovejtal. A u Radima Bártu, v té třetí proze, poslední pomazlení, tak tam máme rovněž ty koncovky druhého stupně adjektiv, množíš se hloubš, co nejpomalejc, ty už zběsilejc, než obvykle. To protetické ne je tady, řekla bych, úplně na maximum. Můžu mít osobní otázku, všechny ostatní hospody mají odevřeno až od desíti. Odevřel okno do obejváku, to si optimista dokonce, někdy je to protetické ne, někdy razumí třeba přizdílovou vodu. Sem si seš tady zapisováno podle výslovnosti a pak takové ty redukce jsou náskových skupin nebo vůbec jednodušovaná výslovnost a podle ní tady i ten zápis, nějakej nebo... A všude ve všech těch třech prozách ty typické redukované začátky. Ses urazila nebo co?
jsem si ho oblíbil. Jsi debil, vole. Jsi to vymyslel, nebo ne? Takže to je teda opravdu všude. Tady bychom mohli mluvit hodně o slangu nebo o sociolektu mladých lidí. Jsou to výrazy většinou ostatní tím typickým slangovým tvořením, typickými slangovými koncovkami. Takže třeba v těch koupátkách, tam ta hrdinka a její kamarádky jsou nadšené jako divadelní kroužek, takže se tam vyskytují výrazy jako divadelňák, improvizačka, děkovačka, víkendovka, místo víkendové soustředění, potom učňák, děcák, sídlák, místo sídliště, mulťák, místo multikino, feťáci, bezděláci, KPZka, pravička poslední záchrany, zase takové zkratkové a hojné fakt, to je v té řeči Vatrininu, hojně zastoupené fakt, má fakt divný řeči, vy jste fakt dementi a podobně. U démona ze sídliště je tady u těch mladých hrdinů. Zapomněla jsem říct, že u těch koupátek jsou nejmladší ty hrdinky, to je druhý stupeň základní školy, to z toho divadelního kroužku. Zatímco ty další dvě prózy, démon ze sídliště a poslední pomazlení, to jsou středoškoláci, tam jde o středoškoláky nebo učně. Typické teenagery. Takže v démonovi ze sídliště mega, sek, že to mega sluší, řadí s mega volánama, výrazy jako týpek, mimoň, socka, bydlá. Je to hustý, je to trochu psycho, z angličtiny samozřejmě, cool, chill, loser, fakáč, random, vzal se do ruky v random knihu, náhodnou knihu. A nebo i výrazy spjaté s elektronickou komunikací, nedával bych to na Instač. V těch prozách týkajících se středoškoláků se hoši oslovují většinou kávo a v tomto posledním pomazlení také hošku a nebo dohrče. Co mě zaujalo v těch dvou posledních prozách, taková ta odmítavá reakce, když účastník, jeden účastník dialogu říká, omluvíš se, a druhý opáčí, tvoje bába se omluví, což znamená, určitě se neomluví. Jo, nebo jeden řekne, pojedeme autobusem, a druhý, leda tak tvoje bába pojede autobusem, to znamená, určitě nepojedeme autobusem. Takže zase asi takový typický ukaz současné řeči, zejména mladých lidí. A z posledního pomazlení ještě můžeme vybrat výrazy jako sobračka, atmoška, bylo by to hodně, nahodíme vedet, psychouš, ostrý týpek, kulábr místo kuleční, monča místo monokleóza, šmajchlovačka, geronti nebo non-stop. Tady bychom mohli zmínit některé takové typické semanticko-tematické okruhy. Tak u těch mladých lidí kolem 18 nebo jsou typickým tématem třeba návštěvy hospod a konzumace alkoholu. Takže nepřevedné množství výrazů jako chlast, lahváče, kampáč, alkáč, bufáč a je to tam zpětej, jde na švod a podobně, si jak dělo, byli jsme všichni veliký. Další okruh, zase nesmírně výrazně zastoupení, kouření a drogy. Cigáro, cíko, špaček, čvánko, žváro, redko, pak teda ta travka, matroš, smažka, maruška místo marihuana, vysmažený týpek, perník, perníkář, fetoval první ligu, vyhulil za večer kvapku cigár, já jim leju, vole, nefetuju a tak dále. U mladých lidí v tom prostředí, ve kterém se ty postavy z části pohybují, tak není to nic jistý ani kriminalita, takže výrazy jako poliši a sedláci, člohnout, roubačka, vypadáte jak klupa čolkařů z pasťáku, když už jeden chlastá a oni proč by taky nechlast. A výrazy týkající se peněz, kilo, litr, doláče, love, 128 očí. A ještě teda jsem vybrala jako takový homosexuální jedince, zejména v té proze poslední pomazlení, teplouši, teplajníci, muzíci, různé nebo
buzeranti. No, teď to, čemu bych se možná vyhnula, ale třeba u těch toho se tomu vyhnout nelze, zastoupení vulgarismu. Nebudu tady otevírat otázku, co vlastně máme považovat za vulgarismy, nebo sprostá slova, jak se někdy říká. Je tomu zase věnována hojná literatura, spousta starších novějších článků. Z našich textů jsou vulgarismy nejméně zastoupeny v těch poupátkách, i když ani ty žákyně z druhého stupně základní školy si bez nich neobejdou. No a ty další dvě prózy, kde jsou ty hodinové takový 16, 17, 18 let, tak tam to těmi vulgarismy je úplně přeplněno. Mě v jednom nedávném článku mě zaujalo označení slušné nadávky. Tak je asi těžké vést tu hranici, co ještě považovat za slušné nadávky. Tady bychom jich asi našli spoustu, možná výrazy jako debil, idiot, blbec, kretén, pokor, pokor, magor, nevím. Bychom už mohli poznávat, že mezi slušné nadávky, ale říkám, nevím, kde je ta hranice. Jsou i teda mnohem tvrdší vulgarismy, bych řekla. O tom výrazu vole, ty vole, a jak je to možná hodnoceno, o tom jsem se už zmiňovala. Tady bych jenom ještě uvedla, jak jsem říkala, že někdy je to určitě taková mechanická výplňka, že to vlastně ani nemá funkci oslovení. Tak když tady to je ten druhý příklad, když tady jeden z mladých muzikantů, jak hoku, oni mají svou teda kapelu, tak když kává svou matku za to, že je vrušila a vstoupila jim do zkoušky, když jí kává slovy, mami, ty vole, my zkoušíme, tak on to jistě nemyslí jako nějaké urážlivé nebo hamlivé oslovení matky. Jenom to tak prostě mechanicky ujede. Jinak ale i ta poupátka, ta děvčátka z divadelňáku, užívají teda výrazy, jak vidíte tady v tom prvním příkladu, docela jasné. Jsou tady ty úplné kumulace těch vulgarismů, které se ještě některé upozorňují na ty kumulace vulgarismů ze všech tří kolos. Vidíte, kolik je tam toho zastoupeno, že kdy je to prostě úplně nakumulováno. Zejména možná úplně příznačné je, jak jeden z těch hochů, asi 17-letý, hodnotí školu. Skurvená, vyjebaná, spíčá, zase hrvá vypocená na školu. Tak to je úplně taková příznačná kumulace. Vidíte i ty další. Na druhé straně, na to tady nemám čas a není to tady naše téma, ale přesto aspoň na okraji bych chtěla upozornit na to, že ten jazyk třeba těch posledních čípro se s těmi zadními reginy nelze hodnotit úplně jednoznačně, tak jak jsem o tom mluvila dosud. Není tam jenom ta nespisovnost, ten slang, ty vulgarizmy, ale jsou tam i pasáže, které mě jazykově zaujaly a připadaly mi teda velmi třeba i poetické. Jako třeba v tom posledním pomazení, to je myslím zajímavá proza, tam je opravdu řada těch jazykových vrstev. A tady třeba jsem si vybrala některá taková hezká přirovnání. Jeho oči se leskly bezednou prázdnotou, jako dva modré korálky našité na hlavu píšového medvěda. Měl zvláštní natočenou hlavu a tak dále. Jeho jiný pohled ulpíval na kapulovi se skupkem jako pomalu plynoucí tuk. A nebo další ukázka z téže prózy, trojice rozdrzených zlodějů, to jsou ti hrdinové Radima Bártu, stále dosud v kolejišti, jak zimou živě polupávali, připomínali karnevalové rytíře, kteří vyjeli do bitvy na prašivých mezcích. Poslední paprsky slunce se chlapcům krákoravě vysnívaly jako sebejistý nepolapitelný nepřítel. A koncová světla jejich tlaku připomínala pochodně nesené stínovými postavami, když vynášejí za město do vychávajících den. A konečně ještě jedna ukázka. Čas byl jako med, v němž bylo možné rozeznat chuť rozpouštějících se sekund. Tak to jenom bych přidal takovou kompenzaci, že opravdu to vyjadřování není jenom takové hrubé, vulgární a drsné. A ještě, co je tam zastoupeno, a co bych taky považoval za určitou kompenzaci třeba té vulgární vrstvy, takové vyjadřování velmi vtipné a aluze na různé
třeba i literární texty a podobně. Takže jeden z těch hrdinů vidí přicházet kamaráda a říká, koho to vidíme, bystré oči, není to Královec na bujné moři, což je aluze teda pohádka Otce Romanovská, nebo trochu mu připomínala Blaženu světlo slunce se do jahody, akorát nevypadá tak strakonicky. Nebo tento pán je slavná postava kuka z Shakespeareovy hry, ledová je plocha, hokej, to je hra. Takže tady ta kontaminace kuk spojený s ledním hokejem a kuk jako postava ze Shakespeareova slunce svatojánské. Jeden z těch hochů má přezdívku Mařena, a když přichází, tak kamarád komentuje, kde přichází slavný Klaus Mařena Brandauer. Scéna pro pět mladých mužů, osm nemluvě. A tak co je Mazaránku? Smál se Lopokartovi do obličeje, proč už dávno neprcháte? Čili aluze na film Cesta do Vrubinčtu dálkovi duše. Takže hoši nejsou úplně primitivové, někde jsou to i docela sečtěni středoškoláci, jak ta proza ukazuje. Vyznačují se i znalostí filmů, jak vidíte třeba i nějakou znalostí Shakespeara a podobně. Takže to jsem jenom chtěla, abych nebyla spravedlivá k autorům trošku vykompenzovat tu prezentaci jejich jazyka. No, já myslím, že čas se nám nachyluje, ale ještě bych se pokusila chvíličku se věnovat dramatu a poezii, aspoň ve zkratce, abychom to úplně neopomenuli, i když si myslím, že ta proza je taková nejnázornější. Pokud jde o drama, tak ukázky budou ze dvou nebo případně tří současných dramatiků. Dramatiků takových výrazných a kteří si myslím hlavně používaným jazykem se do toho našeho tématu patří. Jsou to David Drábek, Petr Zelenka, kterého jistě znáte i jako autora divadelních her, scénářů a podobně. A případně něco málo tam bude i od Petra Kolečka, taky dramatika, ale zase scénáristy i režiséra, znáte z možná třeba i úspěšných televizních seriálů. Tomu téhleté skupině dramatiků říká Lenka Jungmannová nové drama nebo nová dramatika. A co mají společného je kromě toho využívání mluvené češtiny, zase taková ta kritika soudové, konzumní a popkulturní společnosti. Jo, oni si volí taková výrazně nepoetická témata a kritizují takovou tu odcizenost, stereotypnost, degradaci hodnot, vyprázněnost současného života. A myslím, že ta svodní zásoba a vůbec to jejich vyjadřování a vyjadřování té kritičnosti velmi nevydíravé, bych řekla otevřené, docela odpovídá. A zase využívají prostředků mluvené češtiny, teda obecné češtiny, samozřejmě pravoslovní, hláskoslovní. Hodně užívají ty redukované začátky, to hned uvidíme, a různé ty kontaktové prostředky, výplňková slova, a i ty anglicizmy a slova módní. Takže tady máme nejdřív ukázku z Davida Drábka, před než 10 lety vyšel jsem soubor jeho her, tak z toho jsem hodně čerpala. Takže on tady například, myslím, docela výstižně imituje takovou tu banální, vyprázněnou komunikaci spojenou s mobilním telefonováním, jaký dneska často zažíváme. To znamená, toho já nemám kredit, tak to je nejvíc, jako ty posly, že jako počíš mě to na chvíli, fakt teda super, jako. Nebo někdo telefonuje, no čau, nastav, no já vím, dlouho jsem se neozval, ale no jo, díl než rok, jasný, hele, poslyš, to spěchá, že jo, tak bylo tam čau. Tak to je, myslím, docela výstižné. Pokud jde o tu slovní zásobu, tak zase spousta takových těch módních výrazů stělesňujících atributy našeho současného světa. A řada z nich pochází jako zase z angličtiny, takže máme tady všelijaké ty výrazy, jako tohle na té ukázce, piercing, čapuzový tetování, skate, srbské hody, rauty, open air maidan, mají iPod, nepotřebuju žádný all-inclusive last minute. To je z Davida Drábka. U Petra Zelenky, taky zavydán docela ušel sávý soubor jeho her, jako jsou Ohrožené druhy nebo Dubbing Street.
To je hra, která, ze které posléze vznikl i, myslím, docela oblíbený televizní seriál. Takže u Petra Zelenky, zejména v tom Dubbing Street, ale i ty odložené dvory, což je z prostředí reklamní agentury, tak tam se vyskytují výrazy jako kreativec, open source divize, copywriter, storyboard, team building, job a další. Zajímavé je, že se tady zase mísí v tom prostředí toho dubování termíny a slangové výrazy. Takže termíny jako mixážní pult, mikrofony, sdělové a povelové a mnohé další odborné termíny. A k tomu ty slangové, jako speakrovna, mikráky, spektrák, mixák, povela, novej britský selož, místo seriál. Zase se tady naprosto nedají vynechat, ještě k tomu Dubbing Street, typický dialog, přes který se dostávám zase k těm hojně zastoupeným vulkanismům. Dvě postavy Dubbing Street, Pavel a Eva. Pavel, já dabuju rád, ale úplně si tím zblbnul, ale hovno. A zhlubnul, takhle vulgární jsme přece nebejvali, takhle prostě jsme nemluvili. Já, když jsem dřív třeba náhodou měla hovno nebo pořád v textu, tak jsem celá zhlubla student. A dneska je to normální. A Pavel je prostě taková doba. To je jedno, jestli říkáš píča, možná čtvrtská, nebo miluji tě. Tak jsem celá stížná, takhle to v těch, která opravdu vypadá. Tak. Ještě ukázky expresivních pasáží od Davida Rávka. To tady zdechnu, nebo co jako. Makám ty vole celý dny. Konečně mám koupený barák a auták a zhebnu v prašivým MHDčku jako. Tady si všimněte i toho koncového jako docela typická vycpávka. A v té další ukázce není to zase taková prča, já ty teda klimošku, nějaký mlzvěčoveče. Vymetám si právě, mám se u hotelový telky, takže takhle ty postavy současných dramatech mluví. U Drávka je zajímavé, že tam je i taková, řekla bych, starší vrstva, takové té slangové slovní zásoby, kterou už možná současná generace to nezná, takže tady jsou takové vlastně časově rozlišené vrstvy. Takže třeba výrazy jako Alotria, Grindapána, Grinde, Cloverts, asi už dneska se moc nepoužívá, Herdek Baba, Podrštaška, ty musíš být na knihovně kvedlačkou, odkud se tu stoprtko, dej si majzla nebo chytě různých epitrolín. A pak ještě teda Drávka, a to je taky hodně výrazné, to čím vlastně expresivní výrazy, které slouží jeho postavám odsouzení ke kritice minulého režimu. Takže komunistický nebo totáčovej popík, komoušská mládička, komouši vám nebyly mosty, bolševik, velký bratr Ivani, zakuplený KGBáci, svině STBácký a tak dále, všechno to, co souvisí s tou minulou dobou. Tady mám ještě některé výrazy z Drávkovým her, ptacháč, zase ten slang, jo, ptacháč, hrupáč, alkáč, laháče, takové typické příkony slangové, áč, ák, fonťák, ípák, máme náměstí Pavlova, to by nás asi nezarazilo. A v ženských substantivech z Drávka, telka, bočka, primoška, atmoška, permice, labůžo, no to určo. Pravosloví nechám stranou, já bych sem chtěla a podobně. A asi ve dvou Drávkových hrách je zastoupena i vrstva moravského nádrží. Takže zase tady to oka, kůvna, košila, tržnice, vidím se jak zvině, provokujete mě, tady jsou konečně jste se obudila. A co si dramatik neodpustí, takové ty příznačné současné frazémy, jako že něco je o něčem. Je to o konzumu, je to o komunikaci, ale taky toto dělá. Ze syntaxe jenom stručně. Příznačné je vyhledané syntaxe, já z nich uvádím aspoň parcelace, elipsy a takový ten neuspořádaný slovosled. Chybí mi ta tvoje ironie, ty tvoje proslovy každodenní nekonečný.
neurčitost. Počkejte, to byl ten, jak takhle s tou, to, tenhle ten to byl, já už si ho přesně neto. Hojné zastoupení kontaktových výrazů, lidskávek, spálil jsem si trošku normálně, co furt čumíš do toho mobilu, jako, je to tvrdák, teda. A takové ty příznačné, zpochybňující otázky, začínající jak a s výraznou intonací. A graficky to drábek zachycuje různě. Jak není? Jak vyměníš? Jak zůstal? No a konečně ten jak nenápadnější, redukované začátky výpovědí u všech našich dramatiků, si mě kopnul dozad, myslím dáš na boty. U Petra Kolečka v jedné hře, hned na první stránce, v jednolidném krátkém dialogu, je asi šest těch začátků. My ušeli si jestu, mu vypad měsíc a podobně. A i u Petra Velenky bychom to našli v obrovské míře. Si zavolej, mu poskytneme alibi, si můžete nahrávat, mu rozbíjí libu a tak dále a tak dále. Už jen 5 minut snad bych věnovala poezii, abychom ji úplně nevynechali. Takže aspoň pár slov. Nebo pár autorů vlastně bych ukázala a jejich teda poezii. Tady se mi to dá rozdělo, omlouvám se, ale Ivan Verniš, Verniš a s Prokopnicí pod kabátem, sbírka, ze které uvádím dálky fixou. Je to taková miniaturka ze současného života. To podaří přečíst tak, jak to patří. Zvoní mě blbec, zvoní na ní na kávu a nic. Nesím na draže postročkavec a odcházím na vždy. Nejsem blbec, nic říkám a odcházím. Znovu šlapu schody, plivu na kapesník, mažu to. Dveře se otvírají, nahej chlap se ptá, co si přeju. Nic říkám a odcházím. Takže taková miniatura sugerující běžnou každodenní komunikaci. Další básně se bohužel ty básně tady nějak rozjeli, což mě mrzí, ale tohle to je báseň Jana Těsnohlídka, já se ji pokusím aspoň přečíst. Je to ten autor, jehož hlavu bylo možná tady včera vidět v divadle. Takže já tu báseň aspoň přečtu. Jmenuje se jeho poselství. Před výlohou stál nechutnej bezdomovec. Kochu se kejval, díval se do země. Starý a špinavej, smrděl. Lidi chodili kolem, obloukem ho obcházeli. Každý viděl, že to nebude trvat dlouho, někde se svalí a už se nezvedne. Nikdo se z toho neposere. Každý viděl, že se z toho nikdo neposere, až se jednou svalej, až jednou nebudou moc dál. Takže je to velmi drsné, naturalistické ze současného života, ale je tam i takový ten filozofický přesah v závěru, takové to, až se oni svalejí, komu zvoní hrana, zvoní i tobě, nebo něco takového. Báseň byla na ohniska, ze sbírky mé erbovní zvíře je sklon, tady se naštěstí nerozjelo, takže zase taková miniaturka ze současného života a ukázka mé zrovna vybíravé řeči, jak mluví matka dětem, což taky myslím často slýcháme. Matka nervózně škube psem, který je ještě štěně, nechoď do té kaluže, nebyle. Matka nervózně škube deštníkem, který je ještě 5letá dcera. Jseš blbá, jak to zase držíš? Matka nervózně škube pláštěnkou, která je ještě jednoroční syn. Nesedně už, nebo ti dám facku. A zápětí mu nedá. Prší. Tak a úplně poslední, co bych nechtěla úplně vynechat, tuhle otázku už vynechám. Poezie Lukáše Palána, to je taková básek proze. To už vynechám. A dostanu se k poslednímu slajdu a tady bych se chtěla zmínit o tom, že se nám v současných prózách mísí i teda ta mluvená čeština, nespisovnost, vlivy elektronické komunikace a tam přicházejí touto cestou ty anglicismy a podobně. A zastoupení tohoto trendu, to znamená směs mluvenosti a toho stylu elektronické komunikace, bych chtěla ukázat aspoň jednu prózu Svatava Antošová z Koby z roku 2012, protože to je proza, jejíž hlavní postavou je dívka, blogerka,
která ze série blogů vytváří blogoromány. A její texty jsou takové silové, jsou zcela ve znamení mluvenosti a nespisovnosti, jsou poznamenané současným takovým tím emo-stylem, a řadí se do freestyleové kultury, řekněme, a především rapování. Takže tady ta ukázka, jak vidíte, se vyznačuje tím, že tam máme jednak takovou tu výraznou rytmizaci, rýmování, což souvisí s tím rapováním. Na místě, kde teď stojí disk, postavíte jednou bílej obelisk. Takový má můj brácha vize, když teď nevědomí ho číst v knize. Takový se mu zjevujou klipy, když ho vidí starý lidí. Takže ta zvuková stránka takto ozvláštněná. Pak ten vliv elektronické komunikace v grafice. Takže malá písmena na počátku vlastní jmen. Modelky v kolekci Osmana Lafity a Osman Lafita s malými písmeny například. Dvojité V, nakazující v českých slovech jednoduché V, to znamená invalidi, postavíte, takový, to je tam prvním řádku. No a i ten takový maskovaný eufemistický zápis vulgarismu. Voe, místo vole a podobně. Hojné anglicizmy, support, help, vyselektovat, hippie, level. Hras jazykem, na posledním řádku máme to fakt, ale přepsáno teda jako připodobněním k anglickému, futsutut. No a je tam maximální použití prostředků obecné češtiny. Takže můj známa je zdejbej, no obecná čeština prostě na pořád. Takže teď už bych rychle uzavřela. Myslím, že jsme viděli, že pronikání specifických prostředků mluvené češtiny do krásné literatury je spojeno s modelováním takové životní každodennosti, všednosti, je nedílně spojené s tou orálností. No a ve specifických komunikačních situacích, jako je to mobilní telefonování, dubbingové studio, blogování, tak tam je zachycován i ten vliv elektronické komunikace na vyjadřování literárních subjektů těmi anglicizmy nebo módními výrazy. Takže viděli jsme tady hojnost vyjadřování nespisovného obecné češtiny, expresivity i těch vulgarismů, ale tyhle ty literární texty, jak vidíte, je jich hodně, je to dejme tomu určitá věta v současné literatury, ale myslím teda velmi početná. Ty texty bez pochyby patří do současné české kultury. Jejich autoři jistě nepřipisují své tvorbě výchovné poslání, to asi ne, ale přesto ta kritičnost jejich textů, kritičnost dosahující současný způsob života, ve svém důsledku směřuje, řekněme, k kultivaci života nebo životního stylu příslušné komunity. Otázka je, jak v tomto případě hodnotit práci současných autorů s jazykem. Nespisovnost, expresivita, vulgarizmy s nebývalou razancí zastoupené. Otázka je, zda tomu připisovat třeba až určitý očistný význam, ale v předmížené expresivitě se možná umělecký náměr autorů a smysl jejich děl pro čtenáře nebo diváka může úplně ztrácet. Já nevím, jestli bychom se měli smířit s tím, že na kultivování jazyka a společenské komunikace se současní čeští beletristé příliš nepodílejí. Můžou na to mít různé názory. Já se osobně domnívám, a tím bych úplně uzavřela, že se tu dostáváme někdy až do poloh, za které se už nedá jít dál. A že žádoucí by byla určitá, já nevím, jazyková katarze nebo něco takového, prostě stylizační úsilí, které by těm literárním dílům neubralo na naléhavosti a působivosti a přitom by umožnilo přece jen aspoň o něco vyšší stupeň jazykové kulturnosti a kultivovanosti. Děkuji vám za pozornost. Mluvenosti v dnešní literatuře.
A teď zahajuji diskusi, takže kdybyste se chtěli na něco zeptat, teď přišla ta chvíle. Jsem chtěla zeptat, může vaše dítě, která asi kniha, myslím, autora, byla taková nejhůř, nebo nejvíce postižená tímto? Tak to je velmi těžko vybírat. Třeba z poslední době, jak jsem ukazovala ty provazy s těmi mladými hrdiny, tak tam je to opravdu hodně nakumulované. Ale jak se říká, ukázat, že je tady vykompenzované, je trošku jiný vyletování. A jinak je tam opravdu velmi hodně zastoupené. Ty tři provazy, jak jsem říkala, Lečko a Radim Bárku. Ale přitom si nemyslím, že to jsou špatní autoři a ty provazy jsou jako tak rozvrstvené i po té jazykové stránce. Já jsem prošla před těžkým infektem. Oba všichni lékaři se při té odpisu, kdy všichni říkají ta paní umírá, pustili jako první v Československu tehdejší ještě do americké metody, která slepovala srdce a já jsem tady děkuji. Byla jsem rozhlasačka, byla jsem profesorka češtiny, byla jsem odkázaná najednou na neuvěřitelnou pomoci. Všichni byli pryč, já jsem byla doma a jsem v každé místnosti mluvil nějaké mass médium, se kterým jsem tu a tam komunikovala nebo jsem odkázala. A během asi dvou měsíců jsem úžasle říkala věce manželovi, nevím, co se děje, ale tahle ta společnost se rozkládá. Rozkládá se školství a rozkládá se kultura. Tak děkuji vám velmi za tuto přednášku. Já jsem si s vaším dovolením celou zaznamenala a těším se, že si o ní budu povídat se svým vnukem, kterému se podařilo v této společnosti uchovat si krásnou češtinu. A já si myslím, že na tom mám také malinký podíl, ale že na to má taky podíl řada lidí, se kterými se stýkal, se kterými je možnost hovořit a kteří nepropadli tomu, co jste nám dneska ukázali. To bylo spíš takové dotvrzení. Samozřejmě, přesně, děkuji za to. Ano, a ono nejde asi jenom o tu krásnou češtinu. To všechno nese nějaké funkce v tom uměleckém textu a i když tam je třeba spousta vulgarismu, tak to něco může zásadního vypovídat a to si myslím, že jsme taky viděli. Tak a tady jsem viděla nějakou zvonku. Tak já bych to uchopila z jiného konce, z takového méně puristického konce. Myslím si, že na to mám právo, protože o čistotu češtiny bojuji už dobrých 40 let ve Velké Británii a tady, ale snažím se vidět, možná u vulgarismu to platí trošku jinak, tam jsou funkční a nefunkční, ale třeba u některých těch výpůjček syntaktických frazemů, tam zřejmě skutečně to vidím jako vývoj češtiny. Jako třeba bysme, já si myslím, že bysme bude ještě za mého života možná kodifikovaný tvar a prosím vás, nekamenujte mne. A dále, když opravuji eseje mých studentů, kteří jsou všichni dvojjazyční, zúčastňují se anglicko-českých disputací, esejí a tak dále, tak ti už skoro důsledně tam používají něco jako je to v tom duchu, jako i this, this and that. Takže ten vliv angličtiny už pravděpodobně není k zastavení, ani v té syntaxi. Ale v té lexikální části tam samozřejmě máme hodně práce a měli bychom modelovat nějakou takovou tu kulturu. Takže myslíte si, že tady, moje otázka je taková, zda si myslíte, že v některých těchto prvcích je tendence, která jednoho dne bude muset být kodifikovaná, a
ještě možná druhou otázku bych měla, zda tady třeba v téhle ukázce, tam je skoro až taková archaická tendence toho dvojitého V. Nezdá se vám, že třeba paradoxně do domluvy mladých lidí přicházejí i některé archaické tvary? Já jsem si všimla jelikož, potažmo a tak dále. Takže to by bylo hodně najednou, protože všechny ty podněty, ani si to možná všechno zapamatuju. Takže možná od konce to dvojité V, já bych neřekla, že to je archaický projekt, já bych řekla, že to je spíš ten vliv angličtiny. To není, já musím říct, ale i to je možné. Absolutně ne. Jo, tam v té angličtině ho není tolik, jako v těchto ukázkách, takže tam je jistá stylizace. Stylizace nepochybuji. A nebo ten člověk, nebo ta slečna neumí dobře anglicky. To nemůžu posoudit, ale to ukázka velmi bohatá. Jinak samozřejmě potvrzuju to, že ten přirozený vývoj samozřejmě se odehrává v mluvené češtině, že vliv angličtiny je důležitý, i ten vliv třeba té syntaxi, jak říkáte. A s tou kodifikací, to je velmi ošidná otázka. Já myslím, že v současné době lingvisté jsou velmi opatrní a že se nesměřuje k nějakým převratným kodifikačním změnám. Takže s tím bychom, to máte pravdu, to je třeba takové hodně nápadné. Bylo už teda lingvistů, kteří prosazovali kodifikaci toho bychom, ale pořád myslím, že jsou určité zábrany to přímo jako kodifikovat. Co spojovací výraz jelikož? Ano, to je další věc, tak to, že mladí lidé mají rádi určité archaické výrazy, že se k ním vracejí, že je jako tak obnoví a frazéry jsou velmi oblíbené. To myslím, že vidíme všichni na svých dětech, vnucích, že frazéry takové postarší, že se vracejí všichni na oči. Tak, ještě tady byly nějaké zvednuté ruce. Jestli se to objevuje také v dětské literatuře a jestli jste se nějakým způsobem téhle problematice věnoval? Tak to musím říct, že kromě toho, že občas čtu něco svým vnučkám, takže speciálně jako badatel jsem se dětské literatuře nevěnovala, ale bylo by to jistě velmi zajímavé. Je to vlastně úplně asi další obraz, jak tam zahrádení o které třeba zvolenou češtinu. Děkuji, ale tomu jsem se zatím úplně nevěnovala. Já se chci zeptat, jestli se spíš nejedná v této literatuře o odvahu nakladatelů vydávat takovéto knihy. Že teď jsme tady v šoku, co prostě vychází, ale ono to možná to bylo vždycky. On trošku mi to připomínalo i Hrabala, když jsem načetla nějaké ty poetické kousky. No a taky byli třeba Bytníků a vůbec z ciziny té literatury, kdy se nebáli to vydávat dřív. Takže jestli tady se spíš nejedná jenom o nějaké zkouštění. Tady jsme trošku v šoku, co jako čteme, ale možná nic nového to není. Ne, máte spodobě pravdu, možná, že tady se to zrovna jeví, protože to je taková akumulace, kde se to všechno jako objevilo najednou, ale to bylo vrátit mezi příliš nového. A odvaha nakladatelů, no tak ani to bych moc neřekl, že vydává to mnoho nakladatelů a vydávají to i tak, to je velmi renomovaný, jako Argo, Host a tak dále. Takže... Tak pravda, ale třeba před 20 lety byste často takovou literaturu jistě, tak, ano, ale tak aspoň bychom ho začali za odvahu, dneska už asi takhle ty projekt odvahy není. Před 20 lety věří. A ještě máme nějaké dotazy? Já bych vám teda trošku hladečkou, tak nečetla jsem tu paní hladečkou a poslední, co se týká středoškoláku, ale mě ta literatura, co jsem předtím znala, co jste vyprávěla nebo vůbec znala, mně to nepřipadá, jako, že by mě to odrazovalo, naopak jako beru, že ta čeština je součást toho noc. Mně taky ne, ale je to teda samozřejmě záležitost názoru, že on to teda může vidět. Říká mi to tam hodně, je to tam opravdu hodně, je to taková silná vrstva, ale jinak samozřejmě musí to být za názory, mohou být skutečně různé, to se nic mohou být různé. No a tady myslím, že v té přednášce jsme viděli, že se tam vlastně i v tom, jak to obecenstvo to vnímalo, že se tam smíšuje několik věcí. Jednak to, jak vypadá dnešní čeština, jak mluví dnešní mládež, ach, ta dnešní mládež a tak. Ale pak je tady věc, jak je to stylizováno. Tak, přesně.
jestli dobře, špatně, na místě, funkčně. Osobitě, omlouvám se, že nevstávám, bude mě záda. Asi je pryč ta doba šengajstu, těch krasoduchů, že já nevím, ještě Čapka Vrchlického předváleční literatury. On je ten šengajst trošku i ten hrabal, že to, co jste říkala, že vlastně to je nějaká stylizace. Ale já mám dojem trošku v poslední době, jestli ten přístup, o kterém tady hovoříte, že to je určitá, řeknu to jinak, ještě pokleslá kultura, jestli se ty někteří spisovatelé už nesmířují s naturalismem řeči, a nebo jestli je to opravdu, jestli v tom je něco ještě dál novýho. Třeba tady u těch pseudoanglických, no to s angličtinou nemá to fuk, že to je vlastně německý tvar, to dvojitý V je stylizace značení toho, že to je psaná. Souhlasím. Jo, že to není s angličtinou, nemá, to je jenom pseudo, invalidi, to rozdělování, že a tak dále. Tak do jaký míry je to jako tvůrčí, ten spisovatel by se neměl by jenom kopírovat, jenom registrovat, to je nějaká doba. Já si vzpomínám, když ještě to, tuším, že to byl Hrabal někdy od 65 v Rudém právu, kritizovali, že napsal slovo hovno. Jo, jak to bylo hrozný, co si to dovolil prostě s tím spisovným jazykem, ale já mám dojem, že jsme se posunuli trošku dál. Jak vidíte teda ty funkce, řekl bych teda estetická vlastně funkce, jako i toho zprostého, i těch vulgarismů, a nebo je to jenom, máte pocit, kopírování, jako vybírání těch věcí, opravdu jenom ta deskripce v literatuře, jaký máte z toho dojem? No tak já bych to za pokleslou literaturu neoznačila, protože myslím, že většina těch autorů, ze kterých jsem tady vybírala ukázky, což nakonec špičkoví současní autoři kritikou velmi dobře hodnocení, takže asi za pokleslou literaturu bych to neoznačila. No a jinak s tím, jak je tam vlastně ta mluvená čeština stvárňována, jestli je to kopírování, jestli je to naturalistická imitace, no jak u koho? Spíš bych řekla, že to není naprostá imitace, to by muselo vypadat ještě úplně jinak. Spíš bych řekla, že to můžeme vidět jako nějaký kreativní akt, to, který z těch autorů vybírá, ale fakt, že někteří v tom nacházejí tedy hodně daleko. Nevím, to byl ten kritický moment, aby se pobuřoval, že tam nevím, cokoliv, že jo. Ale prostě do jaký míry to je v literární struktuře potom funkční. Já si myslím, že většinou ano, když je to řeč mladých lidí a podobně, myslím si, že většinou ano, ale někde to můžeme poslouchat na zapřehnané a to už, jak říkám, je vyznání. Já to nechci prodlužovat, ale mám neodbytnou otázku, jestli se dá v té stylizaci mluvenosti umělecké literatuře, současné české umělecké literatuře vysledovat třeba nějaká tendence, protože už dlouho se sleduje, třeba Petr Mareš má takové, nebo i v jejich pracích to jsou sledovány ty tendence, ale jinak to bylo u Hrabala určitě, jinak to bylo ještě předtím. Tak jestli tam je nějaký posun, já jsem měla nějaké takové neodbytné myšlenky, tak by mě zajímalo, jestli... No, tak posun je určitě třeba v té elektronické komunikace, protože to je prostě velký posun. Angličtina, elektronická komunikace. To se s tou umělostí tak zajímavě myslí, to si myslím, že je hodně typické. Jestli dřív třeba tam byl typický takový důkaz toho vysokého, to je ten kontrast vysokého a nízkého, přičemž tam mluvenost zastupovala to nízké a teď se to střetalo s určitým jakože vysokým. A teď si myslím, že už chtěl to tak... To už to daleko méně, určitě. Tak další ještě máte otázky, podněty. Pokud tomu tak není, tak paní profesorce, tak poděkujeme za krásnou přednášku, tady nevydám do skvíčku.
aby se to dobře převážela. Děkuji.